Dneska je sobota 17. prosince a za týden oslavíme s Julinkou první společné Vánoce a za 13 dní Julinka oslaví své první narozeniny. Biologicky má 30. prosince jeden rok, korigovaně začala 15. prosince 8. měsíc. Váží 7,5 kg, měří 70 cm, má 7 zoubků, 4 nahoře, 3 dole. Papá skoro všechno, nejraději má batátu, banán a králíka. Julinka je moc hodná holčička, která nám dělá samou radost. 7. prosince začala lozit, už se i staví na kolínka a sedá si. Už vlastně neposedí. Je to smíšek, ale umí se jí pozlobit, když jí třeba něco nejde, ale převládá ten smích. V noci spí skoro celou noc. Jednou i v noci krmím a uspáváme na rukách. Ráda se i nosí. Tento rok byl pro nás ze začátku hodně těžký, ale byl ten nejkrásnější. A my jsme na Julinku strašně pyšní a jsme ti nejšťastnější rodiče a myslím, že i nejbohatší. Protože máme Julinku ten nejcennější poklad. Moc taky chci poděkovat sestřičkám a doktorům z Olomouce, kteří se celý rok o Julinku starali a měli ji pod dozorem. Ale chci poděkovat taky za nás oba, že vždy nám poradili a pomohli, když jsme něco potřebovali. Děkujeme. A Randě, chci moc poděkovat i tobě za to, že jsi tenkrát na jaře dostal tento nápad natáčet průběžně Julinku, jak roste. Budeme mít tu nejkrásnější vzpomínku. Děkujeme. Adelko, jak to ještě zpíváme ve školce? Ty chceš, Julinka, mama.